Tak můžem. Halo, bába, oco a mami, my budeme make a song for you. And we're going to make two of them. One that's made gaga poo poo and one that is perfect. Tak co budeme? Zaspíváme něco, ne? Jo. Yeah. Tak jde. Raz, dva, tři, čtyři. Gaga. Tak znovu. Raz, dva, tři, čtyři. Ne, já jsem to zvrznal, sakra. Tak ještě jedno. Just wait. A to je naše druhá písnička nejslavnější. Takže jdeme. 3, 2, 1, 5. Počkej, teď se nepamatuju, co jsem chtěl dát. Jo. Tak to byla skupina Skálet a Tomčo.